Dobrý den, vážení posluchači, vítám vás u dalšího, tentokrát už 5. dílu Republikové pravdy. Dnešním hostem této Republikové pravdy je pan Davko CZE. Dobrý den, pane Davko. Dobrý den, díky za pozvání. Takže vrhneme se na první otázky ohledně reality, takže jak se dnes máte? Já se mám výborně. Co jsou vaše koníčky v realitě? No, tak v realitě jsem se dřív věnoval zpěvu a dramaturgii, ale teď už jsem skončil hlavně u sportu a hraju už 7. rokem fotbal. A teď, když bohužel nemůžou být tréninky, tak chodím běhat alespoň jako pusy doma na zahradě. Teď si dáme poslední otázku ohledně té reality a pak se přesuneme na otázky ohledně Československa a té hry. Takže co posloucháte za hudbu? No tak hlavně takovej pop, rock, někdy si zaposlouchám nějaký ty písničky 80. let. Jo. Proč jste se rozhodl právě připojit na hru ČSR Hranice? No tak, já jsem se tam úplně nějak jako nepřipojil na hru ČSR Hranice, ale pana prezidenta už jsem znal před ČSRkem. Vlastně on mě tam pozval, že si zakládá skupinu. Tak jsem se tam připojil, byl jsem nováček, úplně nováček v RP hrách, hlavně v těch armádních. A docela jsem koukal, co to je. Testovali jsme to spolu a vlastně chvilku jsem byl i developer, což se úplně nevydařilo. Úplně jsem moc dobře stavět neuměl v té době. A pomáhal jsem u baru u šéfika, ale tam jsem skoro nic neudělal. Proč jsi jako divizi zvolil zrovna Československou armádu? No tak teď bych vám upřímně kecal, já už si ani nepamatuju vlastně, jak jsem si to volil, už je to nějaká doba. Teď myslím si, že to bude za chvilku rok. A prostě já jsem, jak jsem říkal, byl jsem úplně novej v RP hrách. A prostě já ani nevím, jak jsem se tam vlastně dostal. Prostě jsem šel do armády. Jak proběhl váš nábor do armády? No, tak pokud si dobře pamatuju, tak asi žádnej nebyl. Ondra mě jakoby tak trochu zaučoval, si pamatuju, že prostě zkoušel mě. Něco mě naučil, si pamatuju. A dal mi hned ze začátku sikař Československé armády. Takže já už jsem vlastně od začátku ČSR jsem sik. Jako ty už si první vlastně zaměstnanec BTV. No, to je pravda. Dokonce. Kdo vás jmenoval důstojníkem a jak probíhaly vlastně ty důstojnické zkoušky, jestli teda nějaké byly? Vůbec žádný nebyly, jak jsem řekl. Ondřej si mě trošku tak vyškolil, dal mě na pozici sika a už to jelo. Uvažoval jste někdy o přechodu do jiné divize, když už se to trošku rozjelo? Tak já jsem zatím věrný armádě, nějak jsem o tom ani nepřemýšlel. Já jsem, když třeba finanční stráž, tehdy inspektoři byli neaktivní, tak jsem tam občas chodil na výpomoc, takže já mám zkušenosti i být v buce. A vlastně chodil jsem tam na výpomoc, takže já vlastně, kdyby už bych si měl nějakou divizi zvolit, kam bych šel, tak buď četnictvo nebo finanční stráž rozhodně, ale vůbec neplánuju nějak změnu. Když jsme u té otázky nebo u tohoto témata o výměnu divizí, je podle vás správné vyměnit nějakou divizi? No, to je velice diskutabilní. Vůbec nějak, že bych s tím měl problém, vůbec ne. Když prostě někomu ta práce nesedí, tak proč to nevyměnit, proč nejít do nějaký divize či poddivize, která ho baví. A vlastně nelíbí se mi úplně, když vlastně někdo mění divizi každou chvíli. To třeba úplně moc
Nějak nežeru, že bych úplně jojo, vyměň si divizi, vyměň furt, protože já jsem zastáncem toho, že když zůstanete někde, prostě v nějaké divizi delší dobu, tak se můžete vypracovat. Jakého zaměstnance ČSR-ka máte v oblibě? Můžete i teďkom, nebo i který už třeba odešel, nebo dostal vyhazov? No tak já si myslím, že já tady ani nemůžu jmenovat. Já všeobecně ČSR komunitu mám rád. Vlastně já jsem, že jsem se naučil celkově s RP, s ČSRkem a jako nejdýl, jako co jsem tady, tak s Banánem třeba jako dobrý vztah, třeba s Fleštím, s Borcem, to bych mohl jmenovat jako dost dlouho, s Hurvínkem hlavně, který byl bývalý viceprezident, takže já bych tady mohl jmenovat. Jo, hodně lidí. Jaké máte názory na ostatní divize a převážně jejich velení generály? No, tak co se týče generality, tak já s nikým vůbec problém nemám. Myslím si, že každý DL-ko je zkušené. Rozhodně všichni. Co se týče důstojníků, tam úplně u všech nevím. Někteří už jsou tam díl a vím, že prostě jsou dobří. A některý vlastně ještě úplně jako neznám jejich schopnosti, takže to bych nemohl soudit. Co se týče názorů na nějaký divize, tak já tady budu třeba jmenovat první finanční stráž, která se poslední dobou hodně zvedla. Teď mají na starosti celé hranice, moje i budky, což je za mě hodně teď bohatá práce. Pak četnictvo, taky výborná práce, kontrolujete civilisty, kartičky, můžete chodit do vesnice, zabraňovat loupežím banky, civily, taky super práce. Hradní stráž, tam úplně je to opravdu hezká, je hezky udělaná formální divize, což ale není úplně pro mě, protože stát úplně před palácem... To by mě úplně nebavilo, každopádně každá divize má podle mě něco do sebe. Pak nové zdravotnictvo, což je podle mě super, je to výborně udělaný. A pak tam máme teda to. Kroužek a ten celkově... si myslím, že taky polovnický svaz je hezky udělaný, mají na to krásnou mapu, akorát moc se nevyužívá. Nevím, jak to bude v budoucnosti, jestli se plánuje něco přidat, ale já si myslím, že rozhodně ano. Co byste změnil celkově na ČSR-ku? No, co bych změnil, to bych musel zapřemýšlet, podle mě... Někdy se mi zdá, že úplně někdo nemá respekt k důstojníkům, si myslím za mě, že občas nějakcí noví lidé, než se třeba, já nevím, naučí nějak respektovat, i starší lidé, já tady nechci jmenovat, který tady jsou díl, tak taky podle mě některý chování už trošku je přes čáru a... To je asi všechno, já si myslím, že tady není nějak nic hroznýho. Mm-hmm. Myslím si, že to velká většina ví. Vy jste podal discharge, je to docela už poměrně dávno. Proč jste ho vlastně podal a proč jste se poté rozhodl vrátit do armády? No tak discharge jsem podal hlavně z toho důvodu, že jsem tehdy neměl moc času, chtěl jsem se věnovat fotbalu, škole a... celkově jako rodině, ale čas se mi uvolnil a proč se nevrátit do armády. Udělal jsem tam nábor, který šel lehce, no a pak jsem dostal zpátky plukovníka, což vím, že některý lidi plně ne to, s tím nesouhlasí,
Já třeba si myslím, že to není úplně nejlepší věc, ale když prostě někdo má zájem, když pan prezident to schválí a prostě i DL má zájem prostě vrátit mu tu pozici, tak proč ne? Rozumím. A jakou výhodu má podle vás armáda, kterou třeba ostatní divize nemají? No. Já si myslím, že každá divize má něco, co se týče armády, tak myslím si, že hlavní je to hlavní divize, která brání raidům. Za mě já bych ani nemohl nějak jmenovat, protože každá divize vlastně je to skoro všechno jakoby u armády, třeba tam úplně není toho třeba, já nevím, že kontrolujete kartičky. Tam jde hlavně o to, že prostě zabraňujete raidům. A co se týče jak celkově, teď trošku odbočím, ale co se týče jako celkově práce armády, tak snad se to bude vylepšovat. Já plánuju vylepšení i na schůzce generálního štábu jsme se o tom bavili, jak to bude dál s armádou. A něco se chystá, něco se rozhodně chystá na zlepšení práce armády, jelikož dříve prostě armáda měla i hranice, i palác, ale jak divize a poddivize hradní straž stoupají s aktivitou, tak vlastně dá se říct, že se armáda vytlačuje. A prostě nějak se to pořeší. Teď jste vlastně trošku nakousil další otázku. Můžete říct konkrétně, co byste chtěl třeba do praporočeského slovenské armády přidat? Tak já už mám vymyšlenou jednu věc, ale nechci to úplně teď vytahovat, bude to takový překvapení. Rozumím. Jak byste popsal aktuální stav vlastně armády? No, tak vlastně teď v armádě furt stále probíhá ta reformace velká, stále je armáda bez sika. Snažím se zaplnit místa, teď máme momentálně 4 volná místa, ale máme i zájemce, což se i zvedlo kvůli tomu videu, co jsme natáčeli. A jsem za to rád, že vzniklo z toho tak hezký video, fakt ta hodina a půl natáčení za to stála. A mám nějaký zájemce, takže za to jsem rád. Takže já si myslím, že co se týče teď počtu armády, tak na to, že je nás míň, tak chodíme docela v dobrém počtu 3 lidi průměrně na on duty. Si myslím, že na 6 lidí podle mě je dobrý. A podle mě snad se armáda zvedne. A já v to pevně věřím. Máte teď momentálně někoho, kdo by se hodil na pozici sika, a pokud můžete, tak klidně řekněte koho? No, tak máme tam teď momentálně 2 poddůstojníky, a to je Lastlero a Entity. No, měli nějaký prohřešky poslední dobou. Nevím úplně, co se dozvím až v budoucnosti, až jak to s nima bude a jestli se stanou důstojníky či sikem. Máme v armádě teď momentálně i četaře killera, který byl tyk a důstojník československé armády, ale teď není úplně aktivní, takže uvidíme v budoucnosti, ale nechci to moc dlouho takhle vést sám, jelikož i já mám nějaký povinnosti a potřebuju určitě nějakou pomoc, ale zatím to zvládám, ne, že bych to nezvládal nějak. Jak dlouho ještě plánujete být v armádě, pokud máte nějakou představu, jak dlouho tam ještě chcete být? No tak já odchod vůbec neplánuju teď. Já si myslím, že časově všechno zvládám. Zatím neplánuju, ale samozřejmě někdy každý odejde, takže
Uvidí se, ale já v nejbližší době plánovat nechci odejít. Jak dlouho denně asi zabere práce vlastně důstojníka armády a tak nějak popište, co vlastně ta vaše denní činnost? No tak hlavně výjimka je velení a starání se o armádu, což mě i baví, protože vidím, že to i vlastně všechny lidi v armádě baví, naplňuje je to, což vlastně jsem rád, že vlastně to všechny baví. Já se snažím zpříjemnit tu práci a hlavně třeba je tam to zapisování bodů a udělování povýšení, což mi občas na to občas zapomenu, ale plánuju teď udělám kanál, to asi udělám rovnou za chvilku, kde si lidi budou moct zažádat o body nebo povýšení, když jsem jim ho zapomněl dát, protože jak jsem říkal, není jednoduchý to všechno zvládat sám, takže potřeboval bych nějakou pravou ruku, ale zatím se dá říct, že nějak krizový to není a lidi si zažádají, když se jako ten rank up. Co jste vlastně vše v armádě zavedl a kam až to chcete dotáhnout? Tak co se týče toho dotáhnutí, tak já už jsem to dotáhnul na generála, kam se víc chcete dostat. A co jsem jakoby změnil, tak udělal jsem novou akademii, což vlastně dodělal pan minulý ministr, teda generál, teď ministr války Pleši. Já jsem to nestihl dodělat, každopádně dříve akademie byla na druhém serveru, byl ještě jeden server. A vlastně celkově akademii zavedl pan generál Sam Neumann, ale já jsem ji přesunul na armádní Discord a udělal jsem dvě fáze a to první fázi je, že co by měl rotný plus vědět, celkově práce armády, naučení a druhá fáze akademie, jak trénovat. Pak ještě teď plánuju udělat, teď vlastně, jak víte, je ta reformace, možná udělám něco s bodama, už u tom nějak uvažuji, že bych přidal i nějaký týdenní bodíky, které by se měly splnit a počítaly by se úplně stejně, jako mám já, měsíční body, takže bych taky zavedl, ať si někdo udržuje tu aktivitu, aby nebyl tři týdny neaktivní vůbec. Já v tom mám zatím přehled, ale myslím si, že by to byla dobrá pomůcka. Na důstojníky armády a který vlastně vedl nejlépe? Důstojníky armády, no tak já myslím, si na všechny vzpomenu. Taktikála, který myslím, že to byl 2 měsíce. Lívnul armádu bez discharge, ale každopádně vím, že se snažil, ale poslední dobou nejsme vůbec v kontaktu a nějak o sobě moc nevíme. Jednou jsme se trošku pohádali, takže plně nevím, jestli... Já na něj mám teď momentálně nějaký neutrální názor. Pak to byl generál Sam Neumann, který má teď blacklist. Za mě to byl výborný generál s výbornýma zkušenostma, i když dostal rank up ze svobodníka na generála, což jsem ale tehdy pochopil, protože si myslím, že Sam má svoje jméno v CZSK Army komunitě, takže za mě výborný generál, jsem s ním v kontaktu doteď. Pak máme Radka, kdo neví, tak je to teď starosta, který měl také blacklist. A
Radek dostal vyhazov, takže nevím, jestli tehdy byl úplně nejlepší důstojník. Pak Kubach, který opustil armádu s urážkou na důstojníky armády, tudíž Flashyho a mě, takže na něj nemám vůbec neutrální názor, na něj mám špatný názor. Pak koho jsem zapomněl? Pana Killera, který je snad jediný důstojník v ČSR, který neměl mikrofon, doteď nemá. A i když neměl mikrofon, tak byl výborný tyk. A to už je asi všechno. Asi jsem na někoho zapomněl, ale už ty základní jsem řekl. Jo, proč jste dostal vyhazov z generála armády? No, ono to bylo za neaktivitu. Já jsem tehdy byl jsem docela v šoku, protože Ondra teď sám ví, jak to mám. A vlastně tam bylo v důvodu, že 3týdnová neaktivita, což podle mě nebyla, ale já se v tom nechci teď úplně rozebírat, už je to celkem dlouhá doba a generála teď mám, takže. Jaký máte názor na blacklisty a hlavně na ty lidi, kteří se na něm teď nachází a popřípadě třeba jmenujte některé, které si to třeba, nebo které třeba máte rádi a podle vás si to třeba nezaslouží, nebo za to třeba ani nemůžou? No tak většina, podle mě, těch blacklistů si myslím si, že je správných, ale jsou tam i blacklisty podle mě bezdůvodný, třeba na tehdy Stráž obrany státu, ale o tom už se zmínil pan Datel v třetí republikové pravdě. I pan Ondřej, byla to vlastně skupina po četnictvu, takže no, docela mě to mrzelo, protože jsem si tam chtěl vybudovat nějakou tu kariéru, ale když pan prezident k tomu má nějaký důvod, tak já se v tom nebudu rýpat. Pak teď jsem nepochopil třeba blacklist na sama, jak jsem říkal. Nevím, teď přesně nevím, co tam bylo za důvod. Každopádně úplně se stejně k tomu vyjádřím jako ke Stráži obrany státu, že když to prezident řekl, tak já se v tom nebudu hrabat. Takže to byly hlavně tyhle dva blacklisty, který jsem nepochopil a vlastně asi jediný. Co byste vzkázal hejtrům ČSRka? Hejtrům, no, já nikomu názor neberu, ale podle mého názoru by si měli něco myslet, měli by mít nějaký názor, ale ne přímo nadávat, protože myslím si, že není úplně správný, když se tady někdo snaží. Máme tady v celku dobrou komunitu a teď najednou někdo přijde a řekne, vy jste špatný, nemáte na to, jste nejhorší. Podle mě tohle je přes čáru. Rozumím. Jak všichni zaměstnanci ví, máte hromadu taktik v tunelu. Vyberte si vaší nejoblíbenější, tu, kterou nejvíce používáte a vlastně popište jí, jak funguje a kdy ji používáte. Tak nejoblíbenější a nejvíc funguje rozhodně neviditelnost, kde se vlastně schováte za nějaký okraje, za budovu, kde jsou útočníci a civilisti si vlastně myslí, že tam nikdo není, ale jak oni tam jdou, tak najednou vyběhne někdo z armády s poutama a vyvede je zpátky. Pokud se vrátí, tak je zatkneme za ilegální překročení hranic. Je, těch taktik jsem vymyslel strašně moc, některý jsou i zbytečný. Například dřív jsme hodně používali ofenzivní trojúhelník, kde vlastně jsou dva vepředu a jeden s poutama vzadu,
Pak je tam defenzivní trojúhelník, to je zase jeden vepředu, dva vzadu. Prostě je toho strašně moc. A vlastně na schůzi generálního štábu jsme se bavili o těch taktikách, že s panem ministrem se píšeme nějaký dokument o tom, že vlastně, že by se ty taktiky používaly, za což jsem rád, že vlastně se budou používat. Nevím, jestli to bude, ale tam vybereme určitě jenom ty nejzákladnější, nejlepší taktiky. A za mě určitě neviditelnost je nejúčinnější. Mm-hmm. Těšíte se na připravovaný update hranic? No samozřejmě. Já se vždycky těším na něco novýho. Má toho být hodně. Takže určitě. Mm-hmm. A dáme si poslední otázku dnešní republikové pravdy. A to, co jste se za ten čas v této ČSR komunitě a hře naučil? No, dalo by se říct, že hodně věcí. A hlavně já si myslím, že jsem i mentálně trošku vyspěl. Naučil jsem se hodně věcí z historie. Celkově si myslím, že mi ČSR hodně pomohlo. A to je podle mě všechno. Prostě ČSR mi podle mě hodně pomohlo s mým mentálním vzrůstem určitě a vědomostním vzrůstem. Mm-hmm. Tak jo, to by bylo z dnešní republikové pravdy s hostem Davkem CZE všechno. Tím mu děkujeme, že přijal pozvánku do republikové pravdy. A tím se s vámi loučíme a uvidíme se u další republikové pravdy. Naschledanou. Naschledanou.